Potenciál definitivně vybydlela a ztratila jaksi esprit. A v tu chvíli jak si vyzývá pomocí následující písně, že by bylo lze, aby ta krásnější polovina lidstva, která vyznává chaos a intuici, se vlády chopila a naší vědomou stále se zmenšující planetu definitivně jak si zachránila. Nebylo by úplně fér, aby skupina 4 mladých mužů v černém interpretovala tento fakultativně feministický text doslovně, tam by to jaksi nebylo úplně vhodné. Proto jsme si dovolili jaksi parafrázovat převést do slingové podoby podle známého vzorce, že nejlepší obranou není ani útěk, ani útok, ale tok. A uprostřed tokání směrem k chaosu a intuici ta ošklivější polovina lidstva vyznávající analýzu a rád celkem rychle získá ztracené pozice, protože chaos a intuice se propadne do chaosu tak obrovského, že si jaksi v této situaci neví rady a v tu chvíli může být jaksi harmonie dosaženo zpět zápětí.